Vlastnosti vlajkové lodi, ale za rozumnou cenu? Výrobce telefonu Xiaomi to umí nabídnout. Dnes se podíváme na modely 13T a 13T Pro, které nabízí skvělý výkon, rychlé nabíjení a fotovýbavu od Leica. Tak pojďme na to. Oba přístroje lze dostat ve třech barevných variantách. Lesklé černé, elegantní zelené a velmi zajímavé modré, u které byl použit pro telefony netradiční materiál – umělá kůže. Ze zad přístroje vystupuje modul s třemi fotoaparáty, vyvinutými ve spolupráci s legendou fotografie, firmou Leica. Ty jste donedávna mohli najít pouze na výrazně dražších vlajkových lodích od Xiaomi. Hlavní 50-megapixelový fotoaparát s optickou stabilizací dělá výborné fotografie za jakýchkoliv světelných podmínek, a to i večer, kdy naplno využijete noční režim. Skvělá je kvalita videa, které je dobře stabilizované a model Pro vám umožní natáčet až v rozlišení 8K. Druhý širokouhlý foťák má rozlišení 12 megapixelů a doplňuje ho třetí, dvojnásobný zoom s rozlišením 50 megapixelů o minimální cloně f1.9. Opravdové kouzla však začínají až ve fotoaplikaci, která vám nabídne 6 přednastavených originálních filtrů Leica, simulace Leica objektivů a dva režimy základního focení. Leica Authentic, které se nejvíce blíží profesionálním fotoaparátům tohoto výrobce, a Leica Vibrant, který na vaší fotografii oživí barvy. Trojici základních fotoaparátů doplňuje přední selfie kamerka o rozlišení 20 megapixelů, která je ukryta ve výřezu v displeji. 6,67 palců velký displej o rozlišení 2712 na 1220 pixelů má skvělé 12-bitové barvy a výbornou maximální svítivost 2600 nitů, takže ho bez problémů přečtete i na přímém slunci. Telefon odemknete do displeje integrovanou čtečkou otisku prstů. Obnovovací frekvence dosahuje až 144 Hz, což zaručuje plynulý chod animací a her. O výkon se u modelu 13T stará velmi povedený čip Dimensity 8200 Ultra ve spojení s 8GB RAM pamětí a 256GB úložištěm. Varianta 13T Pro pak ukrývá ještě výkonnější procesor Dimensity 9900+, který pomáhá při hraní náročnějších her a při kvalitnějším ořezávání fotek pro rozmazání pozadí. Model Pro také nabízí 12 GB RAM a 512 GB úložiště. Systém chlazení telefonu pak u obou modelů bez problémů udrží teplotu přístroje v přijatelném rozmezí i při vysokém zatížení. Příjemná je také přítomnost nejnovějších standardů Wi-Fi 6 a Bluetooth 5.4. O zvuk se zde starají hlasité stereo reproduktory s podporou Dolby Atmos. Oba telefony běží na operačním systému Android 13 a Xiaomi nástavbě MIUI 14. Výrobce slibuje nadstandardní 4 roky aktualizací a 5 let zabezpečení. Telefon je chráněn i po hardwareové stránce, a to standardem IP68 proti vodě a prachu, a nemusíte se ho tak bát vzít třeba na pláž nebo do sprchy. Oba dva telefony mají baterii o kapacitě 5000 mAh, ale verze Pro má oproti 13T možnost nabíjet se až 120 W výkonu, díky čemuž se z 0 na 100 nabije za neuvěřitelných 22 minut. Verzi 13T to s 67 W zdrojem trvá z 0 na 100 okolo 40 minut. Pro více informací o produktech Xiaomi navštivte datar.cz.